Dobrý den, rok uplynul a zase se tady scházíme. Máme za sebou další tréninkový cyklus. Bylo zapsáno 142 studentů na golf, na náš předmět golfem k aktivnímu způsobu života seniorů. Nejprve bych chtěl poděkovat rezortu Praxity Golf Club za to, že nás tady nechává trénovat. A dál bych chtěl vzpomnět doktora Tomáše Slavíčka, který s touto myšlenkou před 9 lety přišel. Letos jsme uskutečnili 5 turnajů, dnes jsme vyhodnotili a uhráli finále na Himalájích, za chvíli to vyhodnotíme. Máme také letos 11 zájezdů, příští týden odjíždíme na západočeskou túru a pak dalších ještě 6 zájezdů, které nás čekají. Podzimní trénink začínáme poslední týden v srpnu a poté máme další turnaje. Přes prázdniny nás čeká každé úterý a čtvrtek 22 turnajů a v zimním období nás čeká trénink na simulátorech v hotelu Step.